Ahoj, já jsem Pepa Tětek z Takový podcast a rád bych vás pozval na největší českou bitcoinovou konferenci, která se koná 9. září v Ostravě. Je to ChainCamp, dlouhodobě moje nejoblíbenější konference, protože se sjede okolo 2000 lidí z české a slovenské bitcoinové komunity. Můžete se těšit na významný přednášející, jako je Slash, Stick, Dan Steigerwald, Palul Pták, Juraj Bednar, Kicom a já. Spousta přednášek a workshopů, dozvíte se hodně praktických věcí ohledně toho, jak nakládat s bitcoinem, jak o něm přemýšlet. A kromě toho v Ostravě taky vyjde moje nová kniha Bitcoin, návrat zdravých peněz. Tu si teď už můžete i předobjednat na mém e-shopu s věnováním. Pod tím videem naleznete link na 5% slevu na lístky. Takže doufám, že se uvidíme 9. září v Ostravě. Čau!